Policie! Jo, počkej tam u toho okna. Tak jo, jménem zákona na stejný vyzývám, abyste nám umožnil vstup. Jo, je tam. Jdem? Libor? Drahoš? Jménem zákona, okamžitě! Vidíš toho pod gauče, jenom použiju donucovací prostředky! Policie, jménem zákona! Viděl jsem tě, jak jsem zavezl, jménem zákona, okamžitě! Zůstaňte tady! Běžte zpátky! Policie, jménem zákona, opusť ukry! Nebo jdeme použít to hodnotovací prostředku, rozuměl jsi? Ruce vzhůru! Lejdi si na zem, okamžitě! Ruce, a tě vidím! Lejdi si na zem! Na zem! Na zem! Nyní jste omezen na osobní svobodě. V čase 22:28. Budou vám přiloženy služební pouta. Máte u sebe nějaký nůž? Potřebuje se kolik mohl zranit? Ne. No, nebo nějakou injekci? Ne. Nyní u vás bude provedena prohlídka na přítomnost zbraně a budou vám přiloženy služební pouta. Rozuměl jste tomu? Ano.